similar, that they had also had experiences in the hospital in the Czech Republic similar to mine. A o tom, jak jejich zkušenosti z nemocnice v Čechách se podobaly těm mým zkušenostem. And I think my story resonates with anyone who has experienced violence and trauma. A já si myslím, že můj příběh rezonuje se všemi, kdo prodělali násilí a trauma. In order to inflict violence on someone, we must first make them not human. Ale abychom mohli na někoho vlastně uvalit násilí, tak nejdřív z nich musíme udělat, že nejsou lidmi. We turn them into a danger to ourselves, or we turn them into some object of an institution that has a definition that's not human. Takže proměníme je na nějaký předmět nebo na někoho nebo něco, co je nebezpečné vůči nám, nebo nějaký institucionální. And so people also ask me, Will, how did you get out of being locked up in the hospital? Takže se lidé také ptali, jak jsi se dostal ven z toho, že jsi byl zamčený v nemocnici. Because I was being held for several months in the locked ward. Protože jsem byl několik měsíců držen na tom uzamčeném oddělení. And I was also in what they call the open ward. A byl jsem také na tom, co nazývají otevřené oddělení. But they said if you try and leave the open ward, they put you in the locked ward. Ale řekli mi, že pokud budeš chtít odejít z toho otevřeného oddělení, tak tě vrátí na to uzamčené oddělení. So I was locked up, and they were not going to let me out. I was considered not able to take care of myself. I was considered a suicide risk, and I was under their custody. Takže byl jsem vlastně pod zámkem a nemohl jsem ven a řekli, že vlastně se o sebe nedokážu postarat, že se ohrožuju sebevražednýma sklonama a proto mě takhle drželi. And they said that they had tried everything, and so now they were going to try electroshock therapy. A řekli, že už vyzkoušeli všechno, takže na mě teď vyzkoušeli elektrošok. And of course, what they had tried were all these different kinds of medications. A samozřejmě to, co vyzkoušeli, byly všechny tyhle různé léky. So they had a very big toolbox. Takže měli velkou bedníku na with all kinds of tools in it. S nejrůznějšími nástroji. Hammer, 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 hammer. Kladivo. All kinds of different sizes of hammers. Kladiva nejrůznějších velikostí. So at this point they said, well, we want to do electroshock therapy on you. But I had to sign a consent because the patients movement had made rights that patients have to consent, usually have to consent to electroshock therapy. Takže v tuhle chvíli řekli, že na mě vyzkouší tu terapii elektrošoky, ale já jsem musel tomu podepsat souhlas, protože to hnutí pacientů si vyhovilo, že aspoň většinou lidí k tomu museli podepsat souhlas. So I was deciding about whether to do the electroshock therapy or not. Takže já jsem se rozhodoval, jestli podstoupit tu terapii elektrošoky nebo ne. And then the social worker came in and she said, Mr. Hall, we're releasing you tomorrow. A pak přišla sociální pracovnice a řekla, pane Hole, zítra vás propouštíme. And I said, what do you mean you're releasing me tomorrow? A já jsem řekl, co tím myslíte, že mě zítra propouštíte? And she said, yes, the money to keep you here has run out. A ona řekla, ano, došly nám peníze na to, abyste tady mohl být. So I went to a homeless shelter. They sent me to a homeless shelter. Takže mě poslali vlastně do domova pro bezdomovce. And it was a horrible place. It was in a dangerous part of town. It was filthy and there was violence in the shelter. Bylo to strašlivé místo, bylo špinavý, bylo tam násilí v tom domově. And I was so happy to be out of the hospital. Já jsem byl tak spokojený, že jsem venku z nemocnice. So they said they had tried all these things, but they hadn't tried freedom. Takže oni řekli, že vyzkoušeli celou řadu těch věcí, ale nevyzkoušeli svobodu. And so, these are universal themes. These are themes that touch, I think, all of our trauma, all of us who've experienced some kind of violence or violation in our lives. It touches us. A tohle bych řekl, že jsou univerzální témata, které se dotýkají všech z nás, kteří zažili trauma nebo nějaký násilí. So are there any questions or any thoughts or comments about the story? Or, yes? When was it? Ještě, jestli máte nějaké otázky, nebo vás tomu něco napadá? 1992. V roce 1992. So I was in the system from 1991 to 1993, and I was back in the system in 1999.
Takže já jsem byl v tom systému od roku 1991 do roku 1993 a pak jsem se tam vrátil v roce 1999. So I haven't been in any psychiatric treatment for more than 15 years. Takže jsem žádný psychiatrický léčení nepodstoupil teďka víc než 15 let. Other question? Comments? Další otázky, komentáře nebo And why did they send you to the homeless shelter? I don't understand. If you were homeless before, you got into the hospital, or? A proč vás poslali do toho domu pro bezdomovce? Ty jsi předtím neměl být? I had nowhere else to go. I couldn't go back to my apartment, and I didn't have anywhere else to go, and I didn't have any money. Takže neměl jsem žádné jiné místo, kam bych mohl jít, protože už jsem neměl ten byt a neměl jsem žádné peníze. And they had signed me up for Social Security disability check, like a retirement income, but the money hadn't started coming in. A vlastně oni mě připsali nějaký podporu pro sociálně znevýhodněné nebo postižené lidi, něco jako důchod, ale to mě ještě nezačalo přicházet. And there was no other housing, there was no mental health housing to put me in. A žádný jiný bytový jednotky nebyly žádný byty od úřadu péče o duševní zdraví. Other question? Yes. Nevím, jestli to není moc osobní, ale jsou jiná přátelé. So I don't know if it's not too personal about what. And it's all, everything's wide open, I'll just let you know. Once you said hi, I'm a schizophrenic, it doesn't get more personal. But there are things that are too personal or too intimate, or that I haven't figured out yet, or I haven't worked out yet, and that I just don't talk So about. what about your family and friends? Yeah, a lot of my friends were overwhelmed and cut me off. Takže pro hodně lidí to bylo vlastně zahlcující, takže mě odřízli od přátel. My family, I was in conflict with my family. My family was terrifying to me. I was no way that I could contact my family. A co se týče mé rodiny, tak s ní jsem byl v konfliktu a prostě to pro mě bylo děsivý s ním být, takže jsem nedokázal s ním být v kontaktu. And it took many years, but now I'm back in touch with my family and relate to them, but at the time there was just no way. Zabralo to řadu let a jsem teďka zase v kontaktu se svojí rodinou, ale tehdy to nebylo možné. I wish that there had been some kind of family therapy or mediation, but there was nothing like that was offered. A přál bych si, aby tehdy tam byla nějaká rodinná terapie nebo mediace, ale tehdy tam nic takového dispozice nebylo. And the times when I did go back to my family, I would immediately get worse, and I would just feel horrible, and all of my problems would just come back, and I would just have very, very serious difficulties and crisis. V časech, kdy jsem se vrátil ke své rodině, tak jsem se velmi zhoršil, takže všechno začalo být velmi těžký a vlastně můj stav byl. So for me, part of my recovery was separating myself from my family for many years. I had to do this. It breaks my heart, but that's what I had to do. Takže součástí mého zotavení bylo vlastně být mimo kontakt se svojí rodinou a ve mně to srdce, když to říkám, ale muselo to být tak. Other questions? Is there somebody? Já jsem měla stejnou otázku. I had the same question. Okay. Should I repeat my answer? Jestli mám zopakovat svoji odpověď. Maybe I should confuse everybody and give a different answer. A kdybych dal jinou odpověď, tak bych všechny tady zmástil. I'll do that. To this day, my family and I have never talked openly about my diagnosis or my hospitalization or any of Takže that. k dnešnímu dní se svojí rodinou jsme otevřeně nemluvili o mé diagnoze ani o mé hospitalizaci. It's too difficult. It's too much of an explosive, difficult topic, so we have to stay away from it. Je to příliš obtížné, je to příliš výbušný téma, takže se od toho musíme držet zpátky. I mean, I wish that it could all come out in the open, but it's sometimes traumas are too big. You just have to kind of keep them in a certain place, and then you build a life around them. Unfortunately, that's sad, but that's true. Že bohužel někdy nebo hodně rád bych o tom mluvil otevřeně, ale někdy jsou věci příliš silné, ty traumata jsou příliš velké a proto je potřeba si vybudovat život vlastně kolem toho, bez kontaktu s tím, je to smutný, já vím, ale bych se to bylo jinak. But maybe it'll change, we'll see.
Ale možná se to změní, uvidíme. Let's go with one more question, then we want to do a little, two more questions, and then we want to do a little demonstration. Yes? Dvě otázky a pak uděláme question is, if your parents, since you've been diagnosed with schizophrenia, if they started to touch their own topics in some way. Takže otázka je, jestli tví rodiče po tom, co se dostal do diagnózu schizofrenie, jestli se začali dotýkat nějak svých vlastních témat. It's an interesting question. I know that my father, after 1992, he started to deal with some of his own issues, but I don't know whether that was because of what I went through or just time passing. A to je zajímavá otázka. Já vím, že můj otec v roce 1992 se začal vypořádávat s nějakými svými tématy, ale nevím, jestli to bylo z důvodu toho, že já jsem vlastně dostal diagnózu, anebo jestli to bylo z důvodu uplynutí času. I know that he started going into a crisis during a few years, and so he went to the Veterans Hospital in his area to ask them if they could help him. Takže vím, že on několik let vlastně trpěl krizemi, nebo měl krize a proto vlastně navštívil tam místní centrum pro veterány. And what he told me, I don't know if this is true, but he told me that they said he would have to come into the hospital, and then they might force him to stay there, and he wouldn't be free to leave, so he did not continue his treatment with them. A to, co on mi řekl, nevím, jestli to je pravda, takže mi řekl, že by po něm chtěli, aby vlastně nastoupil to léčení v nemocnici a oni by ho tam mohli zavřít a musel by tam zůstat, takže z toho důvodu on tam přestal chodit. But my father is a writer, and he's written a lot about violent topics like serial killers and war and these kinds of things. Ale můj otec je spisovatel a napsal toho spoustu o seriových vrazích, násilí a tady těch věcech. My brother is a musician and a visual artist, and he does very wild, sort of intense, very strange art. A můj bratr je hudebník a vizuální umělec a dělá hodně takového intenzivního, velmi divokého umění. And my mother is an actress, and she's been in 2 horror films where she stars as a murderer. A moje matka je herečka a hrála ve 2 hororech, kde hrála roli hlavní vraždy. So we all have our own pathways to healing. We're all working it through in our own way. Takže my všichni máme ty svoje cestičky, jak se s tím vypořádat, jak to vyléčit, a to nám každý svým způsobem. So I think there was someone in the back. Yes. Někdo vzadu. Speak up so we can. Zhoršení po letech. A ještě prosím. Co po letech způsobilo to zhoršení? So what was the cause of worsening after the years? Why did it worsen over the years? Yeah, that's a great question. We're going to be talking about that during the workshop. What is it that causes madness? But for me, it was really isolation and powerlessness. That was really what it was for me. Takže to, co vlastně to způsobilo pro mě, tak byla izolace, oddělení a vlastně bezmoc. I lost my job, and that was an incredible factor in causing more and more isolation. Já jsem přišel o práci a to byl hrozně významný faktor, který vedl k větší a větší izolaci. I also went to several therapists to try and get help, but they just gave me not good help, including one of my therapists was one of the reasons I was locked up. A já jsem taky začal chodit na terapii k různým terapeutům a ty mi nepomohli a zároveň díky jednomu z nich jsem se vlastně dostal do té hospitalizace. And I think things had built up so much over many years that finally it just reached a breaking point. That was the main thing. A myslím, že v průběhu těch let se ty věci tak na sebe vrstvily a kupily, až to dospělo do bodu zlomu, to myslím, že byla hlavní věc. And so my first hospitalization was when I was 26, and this is a very common year for people to have their first hospitalization. Poprvé jsem byl hospitalizován, když jsem to bylo 26, a to je velmi běžný rok, kdy lidi mají svůj první hospitalizaci. But I really see this not as a disease, but just because that's a moment in your life which is very, very stressful. You're making a transition from adolescence to adulthood. It's a very stressful moment in everyone's life. A já to teda nevidím jako rok, kdy se projevuje nějaká nemoc, ale spíš jako rok, který je velmi stresující, protože děláte přechod z toho dospívání do dospělého života. And I think that your question is very interesting because I'm always sort of asking it. I'm not really sure I'll ever know the specific answer to that. A ta tvoje otázka je velmi dobrá a já se na to znovu a znovu ptám,
sám se teda nevím, jestli budu někdy znát tu odpověď. So I experienced child abuse in my family, but years later I also started to realize that I had bullying experiences in school. I was very scared of going to school. Takže já jsem zažil vlastně zneužívání ve své rodině, ale potom taky si uvědomuji, že jsem byl šikanovaný ve škole a že jsem se velmi bál chodit do školy. So I think there are many factors that play a role. Takže tam bylo hodně faktorů, které hrály